Talking legend. Oh my God. Muy bien. Hezký kousek, veď? Nalej jednoho panáka pro mě a jednoho pro něj. Je mi líto, jestli vás tohle vystrašilo. Ono se to zaseklo, vidíte? Michael J. Krokodýl Dundee. Nekonečný safari, co? Člověk tam nemůže jít, když si není jistý, že se vrátí naspátek. Já jsem Sue Cheltonová. To jsem si myslel, že můžete být vy. Potrž tohle z toho, Voltře. A já si tady zatím zatančím.